zavře tam celý tým. A Smetán, to je triple kill, to je kvadra. A možná i blízko k pentakilu. Na závěr. Pentakill no jasný. Oslavná. Rozhodně bych taky kvůli tomu úplně nezahazoval hru. Spooky to teď bude hrát do medu. Nano je v problémech, skvělej flash od Spooky, ale Nano na tom tiká ta bombička. Prostě nemůžu hrát ten fight, ale zkusí se brát jednou graba a pak rychle si jednou na ramena. Spooky aspoň teda toho graba získal, ale to je o to život. A jsou to další peníze pro Macko, Color chycený na topu, hraje Ghost, tam se Popl pomůže, ale nakonec ledička na hlavu, Color to přežívá. Díky tomu štítu, škoda. Pro Netrobek co jmenuje, ten se připojí z medu. Bacha na klika, Nano může portit ke zbytku týmu, tohle může být zase počestní přečíslení. Portí sem i Denik, dobrá do Nick Shadows od Strodeo. Tohle ještě koupí docela dost času, Denik se připojuje. Nano musí flashnout tu kombu, výborně. Meny je hezky, bezpečí hezky. A tohle může začít čistit Trista na Entropic. A few minutes later. Odvetě na týmem Entropic. Tak. Feneme bázi, dobrá káska, která podí Lotuse, Mene se Strodem můžou hitovat, Lotuse by to mohl stát život. Lotus ale vydrží, ještě zvládne vyflashnout, tady je Nano, tady je Ody, Strode použije Running Shadows, ale tady Macko dál pokračují, ten DPS check je nehratelný pro tým Entropic, Kerička. Color to se snaží dostat, Color. Tam už tam ten stun. Jedno, jedno, tam, jo. Ještě, Color. Jeden kill. Padne, tomu dopadne jakoli. Tohle šance, Kotva jde na Lotuse. Baka na tu Zeri, tam má tři itemy, ale Spooky má účko. Dobře pohozený Lotus, klik to bude to ještě audio, otáčet. Baka na tu jednu hromadu a na to tři itemovou Zeri. A tohle už je čistka. Na jedné hromadě, a Entropic prostě neměli dost paliva, aby dohráli ten fight. I když byli v početní převaze. No a podobně jako GK vrátili v první zápase úder týmu Glor, tak i italští Macko eSports vrací úder. Demoluje midlane, to je to samozřejmě dobrý. Ta Oriana. To je Spooky. A všechno nám vychází, Faleo má ještě flash, ale Spooky tak to jo, bude čau. Obíhat. Mlha použitá, Spooky čeká Makám. Se svým Spectrum, tím výborně naváže a Heartbreakerem klidně Falea může dorazit. On to chce zatím nechat first blood. A Spooky Faleo na top lane. Znovu umírá na topu. A Faleo je mrtvej, zas a znovu Spectrumo, dobře použitý robo, ještě čeká. Nejspíš chce vyfouknout jednoho toho grabíka, teleporty přichází, ale Denik se skvělým timingem. Raketa. Tady ještě raketa od Strodeo a Entropic, tady ničí B5 many. Jasně, nejspíš nebudeš ještě na tomhle itemu vyhrávat ty 1v1. Ale krokodýl ale na medu. Budeš konkurenceschopný, výborný přerušení. Čau. A další raketa. A jo, tohle je jenom jako takovej krásný a to je ono. Večerní filmek. Denik znovu na roamu. Dobrý flash to za mě. Já nevím, Faleo, mně přijde, že to jako komplet ztratil, ale. Tom teď zjišťuje, že expirační doba vypršela před rokem. No, ale i tak si pochutnává. Teď si musí dát pozor Strode. Ten má ještě flash pod svojí věž. Strode kajtí. Sice odevzdá shutdown, ale tohle je jeden za jednu obrovská investice ze strany B5 a Manny bere solo kill. Ale budou to spíš zkoušet do topu, protože na mapě v tuhle chvíli není drak, ale Baron Ashor. Faleo je v problémech, tady bude i raketa od Strodeho. Bohužel vedle a v problémech je Spooky, double aim si ten první kill dokáže sebrat. Strode se ještě nepřipojil, ten už nemá shockwave, ale Faleo je bez životu a Robocop teďka dělá hrozně moc práce. A začínají Baron na Nashora, 8000, 7000 životů. Dopředu bude skákat Thomas, Baron je na 4 litrech, ale tam B5 nemají úplně smite. Strode může veselé auto atakovat a není úplně po ohrožení života. Spooky musí flashnout zpátky do pitu a Baron Nashor padá pro šampiona Mastercard Ridgepoint Masters. B5 se tady rozpadají, double kill. Takže Faleo do toho ještě chycený takhle na straně, Spooky se do něj pustí, už má tady zbytek týmu. Jo, Thomas to ještě zkusí flashem, chytá Manyho, chytá i Strodeho, bacha na tu Kaisu, Strode padá jako první, shutdown pro Olafa, na skopence, ale vyměnit a tohle je Spooky se svým pozešném, Entropic mají další tři keríčka, nejen Strodeho a Spooky s Robem, tady dílo dokonají, triple kill pro junglera týmu Entropic a Heartbreakery. Dokázali usmrtit, Spooky je hrozně silný a není jediný. Dobrý seismic shaft, bychom možná řekli, kdyby ta Thalia byla napřed.
Entropik jsou hodně hluboko, ale tohle je Goldlead, 13 000 a Entropik, teď už to opravdu zvládnou, 13-6, Rode, ještě flashne pro svůj 10. kill. To je to tak, 4-2, to by bylo výborný a Entropik teda hodně rychle oklepali ten nepodařený výkon z té první dnešní hry. Jsme dneska tady s klukama. V místnosti dobrý grab na botu. Tam je to do toho gravita. First blood jde pro Denika velmi dobře. No právě. Když by si tu Tristan udělal do toho angulu. Ono je to obou strany totiž. Jo, proto na to čekal. Denik může flashnout a někoho zkusit vytáhnout. Strode to hraje, flash dopředu na Keva. První kill pro Strode a ten pokračuje dál. Denik je pořád naživu a Strode tady čistí Bíbačera. Denik. Znovu bude vytahovat Bíbačera, je chycen. Zase do gravita, do té Moonlight Vigil a Strode má další kill. Jo, má takovou, jo, má. To on má křídílka. Já ho mám teda Bíkranka, ale tady je Kataklizm, tady je Manny. Manny ale padl do rootu, teďka Emperor's Divide. Manny ale i přesto je schopný sebrat kill, portí sem už i Robocop, ten bude mít za chvíli Megu. Má když tak i svůj flash, Spooky je venku dobrým kombem a kdo není venku je Kevo, který je dobře. Znovu vytažen Robo. Velkej nár na Cyrače a Felius se nám teď připoje na party, Strode už by to měl dočistit Robocop. Je taktéž naživo a Entropik demolují One Man Army. Tady nám Masters, tak, Entropik. Tak jsme jenom hrdí a pyšní, ale můžu u Entropik. Pokračovat dál. A tam jsme taky měli... hrdí, protože by měli po sobě jako druhý seed. A budu moc zítra hrát i o tu hlavní fázi. Spook jenom skočí jen, zavře tam celý tým. A Mary jsme tam, to je triple kill, to je kvadra. A Mary možná i Pentička na závěr. Pentakill no jasný. Pro oslavná Penta pro Midas Entropik. A Entropik postupují do knockout stage a budou čelit prvnímu seedu z jiné skupiny.